Dvě dámy v červeno-bílém. Higuaín se dostane k první střele tohoto zápasu. Od Massimiliana Allegriho nedostali důvěru v zahajovací jedenáctce. Tohle je příležitost, kterou bude mít Higuaín. První velká šance zápasu. Podobitelným způsobem dokázal odpoutat od soupeře. Najít si prostor pro zakončení a krásný balon, který se dá možná pěti hráčům sám. Tady ještě jednou ta obrovská příležitost, kterou připravil Mandžuk. V područí velitelské čety v bílo-černém. Higuaín dal si sice balon daleko od nohy, ale dostal si ke střele a dává gol. Gonzalo Higuaín, Juventus vede 1-0 ve 14. minutě. Takhle Higuaín ukradl balon De Rossimu. Vypadalo to, že si dal míč daleko od nohy. V tuhle chvíli mu balon utíká, ale nikdo z hráčů v rudožlutému nedokázal skřížit cestu a Higuaín takhle uklízí ještě s dotykem balonu o tyč. Míč poprvé do sítě i Pavel Nedvěd v čestné loži Juventusu propukl v nelíčenou radost. Střílel sice mimo, ale situace to byla vážná a bylo potřeba jí. Nangolan se ještě dostal. Tady z toho pohledu bylo vidět, že Miralem Pjanic rozehrává od rohového praporku. Higuaín nedal branku. Troufám si říci, že předtím zakončení. Roty a jeho centr, který se točí do branky. Skladnou reakcí sudích Chiellini takhle přistrčil soupeře. A teď se dívejte, jak Manolas napálí. Ne, tak pravděpodobně to nebyla ruka. Tam někdo z jeho spoluhráčů nedokázal převzít míč, Cuadrado. Higuaín, Mandžukić se dostane do zakončení, nikoli. Dobrou práci odvedl Federico Fassio. Já si troufám říci, že tohle byl nedovolený zákrok na Mandžukiće. Daleko od branky oba mířil Fonovi. Dlouhatánský balón na Chiellinho. Higuaín. Tohle nevyšlo na Mandžukiće, ale je tu příležitost, která končí úžasným zákrokem. Vojčech. Tady ještě jednou. Ten dlouhatánský výkop Buffonův. Zle nedobře Emerson přistoupil ke Chiellinimu, Higuaín, Mandžukić a podívejte se na ten prostor, v kterém byl Sturaro a mohl zakončovat. Šťastný šel dolů hodně rychle, dobře přečetl záměr Sturara a troufám si říci, že i tak trochu risknul, kam balon pošle. Dobrý míč na první tyč a co se bude dít v tuhle chvíli? Nic. Tady je ještě jednou ta předchozí situace. Rugani udělal velmi dobrou práci. Fazio se zkrátka dobře k zakončení nedostal. Tohle je příliš. Od nohy balón v podání Alexandra Sala. Buffon. Balon do pokutového území, který na zadní tyči mohl uklidit do sítě Manolu. Žádná klika pro Buffona. Fazio byl tím mužem, který podle mého názoru někde na malém pokutovém. Nangolan. Tady se dalo obávat Sturárova šlapáku, ale Nangolan do toho šel naplno. Centr do Buffonova. Výsledky brankáře, ten ukazuje, že se balónu nedotkl. No.
Sturaro se dostal do zakončení. Obduté napomenutí v duelu. Tady ještě jednou ta šance, do které se protlačil Stefano Sturaro přes Fázia. Až Čensný